Mami, neměli jsme drahá auta, neměli jsme kapsy plné peněz, ale díky tobě jsme nikdy nebyli chudí. Tahle píseň patří tobě. Od malička si mě učila jednu věc, že charakter má větší cenu než zlato. Byl jsem malej kluk, co ještě nechápal svět, ale ty si už tehdy věděla, jak mě připravit na život. Vedle mě táta, 2 ségry a velký dům. Ne luxus, ale domov plnej smíchu. Neměli jsme všechno, ale měli jsme sebe. A dnes vím, že to bylo to nejcennější. Každou korunu jsme otočili 2krát, ale nikdy nám nechyběla láska. Dnes mají někteří všechno a přesto jim něco chybí. Máma mě naučila všechno, co dnes znám, že čest je víc než peníze, že slovo má váhu a že člověk musí stát za tím, kým opravdu je. Máma mě naučila vstát po každém pádu, nevzdat se, i když celý svět říká nemáš šanci. Proto dnes stojím tady a děkuju. Naučila si mě pracovat vlastníma rukama, nevzdávat se při první překážce, vážit si chleba na stole, lidí kolem sebe i každé příležitosti. Nikdy si mi neslibovala lehkej život, jen si říkala poctivá práce tě nikdy nezradí. A čím jsem starší, tím víc chápu, jak moc si měla pravdu. Dnes někteří berou rodiče, jen jako peněženku berou a zapomínají poděkovat. Ty jsi mě učila opak, postavit se na vlastní nohy, vydělat si vlastníma rukama a nikdy nečekat, že můj život odžije někdo za mě. Ano, udělal jsem chyby, spadl jsem hodně hluboko. Byly chvíle, kdy jsem nevěděl, jak dál, ale pokaždé, když jsem chtěl všechno vzdát, vzpomněl jsem si na tvoje slova. Vstaň, protože dokud dýcháš, ještě není konec. A právě proto se dnes znovu zvedám, silnější, pokornější a připravený dál. Máma mě naučila všechno, Ne jak být bohatý, ale jak být člověkem. ne jak vyhrávat nad ostatními, Ale jak vyhrát sám nad sebou. ne jak čekat na zázraky, Ale jak si je vytvořit vlastní prací. a jestli dnes někdo říká, že jsem silný, tak věz, že ta síla začala u tebe.